je jistá smrt. Nepatrná naděje na úspěch. Tak na co čekáme? Hello, I'm John Rhys Davis, and this is a message to all my friends in the Czech Republic. I shall be filming a splendid movie in Czechoslovakia in September. See you there. What do you mean that's not the way to pronounce it? How do you know? I'm a dwarf, I can do anything. Sorry about that. It will be lovely to see you. All right, talk soon. Bye. Ano, viděli jste správně. John Rhys Davis, představitel Gimliho z Pána prstenů, bude hrát v českém fantasy Srdce Eldorie. A i vy můžete být součástí tohoto projektu. Od zvětšení v titulcích, přes pozvání na slavnostní premiéru, až po zahrání si s Gimlim, chci říct s Johnem v jeho scéně. Ahoj, já jsem Dimo Lipitkovský, jsem stand koordinátor a věnuju se kaskadéřině více jak 30 let. Dělal jsem asi na 70 hollywoodských filmech, jako je Titanic, Vojny Ryan, Mumie, Black Hawk, bylo toho fakt jako hodně. S klukama jsem točil film Beztének, to jako jsme si moc užili. Teďko pro ně chystáme film s Gimlim a můžu říct, že nechápu, jak se jim povedlo dostat sem takovou hvězdu, jako je Gimli. To muselo být strašně těžké. Takže Gimli bude tady vás. Před pár měsíci, když jsme dokončili scénář, jsme sebrali všechnu odvahu a velice trnitou cestou se nám ho podařilo dostat až k samotnému Johnovi. A jemu se líbil. A tak započala naše cesta. Ve svých kostýmech se ráda zaměřuju na historickou inspiraci. Zdůrazňuji, že to je inspirace a nikoli žádný psaný pravidlo, protože opravdu je to jenom nějaký návrh, od kterého se potom dále můžu odpíchnout. Například u Nytárie bych ráda použila inspiraci z kultury Inuitů nebo jejich historii. U Velrika bych naopak chtěla použít co nejtmavších odstínů kostýmu, aby co nejlépe splynul s okolím. Srdce Eldorie je magické fantasy s unikátním příběhem a krásným světem, které nechceme vyobrazit, jako to dělají americké produkce na zeleném pozadí, ale v reálných kulisách a tak prodat krásy České republiky celému světu. Šermuju vlastně pod skupinou Merlet a Filmka a s celou skupinou jsme takhle dělali prostě v Čechách jako spousty různých zahraničních projektů, jako třeba Wheel of Time, Foundation, s Chrisem Hemsworthem jsme dělali Extraction. Co se týče těch fight choreografií, tak nejde jenom o to, jakým typem zbraní vlastně daná postava bojuje, ale i to, jaký je charakter. Jestli je třeba lstivá, nebo odvážná, nebo čestná. Tady to všechno vlastně se dá vyjádřit tím soubojem. A můžete se těšit na hrady, magii, slovanskou mytologii, příšery, souboje a bitvu, kde můžete bojovat bok po boku s Johnem Rhys Davisem. Působilo to na mě takový jako temnější Pán prstenů, spíš takový jako víc light zaklínač, ale nevím, jestli bych to úplně jako spojoval tady s těma věcma. Myslím, že se nám podaří vytvořit jako autentický svět, který nebude vlastně úplně k něčemu takovýhlemu přiřaditelný. Kostýmy obecně vidím všechny temnějších barev, špinavý, někdy až odtrhaný. V mojí práci je důležitý storytelling, takže každá trhlina, každá záplata, každý knoflík, všechno má svoje místo a všechno by mělo vyprávět určitý příběh. A proto jsem ráda, že cosplayeři se začínají trošičku dostávat do tady tohohle filmového prostředí, protože si myslím, že scénografii a kostýmnímu designerství mají určitě co říct. Tenhle dětský sen se stává skutečností a doufám, že i vy budete jeho součástí. The heart of Eldoria. It's coming.